Příští zastávka Ústřední hřbitov. Takže zdar jak svině. Zdravím vás u dalšího videa dneska z linky 2. A mám tady tu petelnou soupravu T3. Vozy 1517, 1558. A mám 11.2. Takže jezdím dneska celý den jenom na ústředňák. Akorát až večer na poslední kolečko jedu až do Modřic a od tam režijní palba do pisoárek. Takže úplně geniální služba s geniálním vozem. Je to pro mě jako vyhrát ve sportce, protože ty T3 jsou pro mě prostě vzácný, no. Takže si dnešek užívám, i když není úplně nejlepší počasí, tak mi to nevadí. Příští zastávka Hluboká. Zastávka je na znamení. Tak, teď mají zelenou auta z vrchu a ze spodu, takže za chvilku přijde volno pro šaliny. No, teď přestalo pršet před chvílí, když jsem jel na ústředňák, tak byl docela slejvák. Naštěstí tady ty stěrače v tomhle voze jsou docela tichý, protože některé ty T3 nebo i K2 měly ty stěrače hrozně hlasitý, že to byl tak strašně nepříjemný zvuk, že v tom odjet šichtu, když pršelo, tak to bylo prostě za trest, ale tady je to zaplať pánbu dobrý. Jediné, co bych tak vytknul tady tomu vozu, nebo té soupravě, tak jsou ty čelisťové brzdy. Příští zastávka Celní. Takže když to dobržďuje ten vůz, tak se docela pevně kousnou ty brzdy a zastaví to docela prudce. Což je škoda, protože já mám rád, když ten vůz umí dobrzdit jako plynule. Plynule jak do peřinky. Tak, tady máme kontaktor, nebo kontaktor na snímač, který pozná, že jedeme a hodí nám to tady volno. Tak, paráda. Jedna z mála preferencí v Brně, která funguje na 100%, protože je to ještě podle starého principu, že to není řízený rysem a rádiem, ale je tam prostě mechanický kontaktor, nějaký senzor na trolej a ten pozná, že jede šalina a prostě ty auta zastaví a pustí to šalinu. Prej to tak dřív bývalo skoro všude a fungovalo to docela dobře. No a pak přišly moderní technologie a od té doby to pojistují za prd, no, ty preference. Takže jsme krásně v čase. Příští zastávka Nemocnice milosrdných bratří. Zastávka je na znamení. Říkal, že tady ta dvojka jezdí asi kolem nejvíc nemocnic.
nevím, jestli nějaká jiná linka jezdí přes tolik nemocnic, jako ta dvojka, protože to je tady, nemocnice Milosrdný bratří, pak Václavská a Ibešova, tam je Svatá Anna a nakonec předkonečnou ještě Vojenská nemocnice. Takže tři špitály objíždí ta linka. Celá zajímavý. Příští zastávka Poříčí. Zastávka je na znamení. Tak, tady nemá cenu se ani rozjíždět, protože tady máme 30. Na semaforu už je zelená, takže tu stejně nestihneme. No a pak tady máme ještě 20. Tam u té stavby na té silnici, takže... Myslím, že stojí za pozornost, kolik je tady dopravních značek. Tady je pět zákazů odbočení doleva. No, teď bych tady tak chtěl krásně plynule dobrzdit. Prostě ne. Ale to nevadí. Takový nezvyk pro mě, jak já furt jezdím s těma novějšíma šalinama, který mají kamery, že od Raci a Porschata, tak se tady furt dívám nahoru, kde jsou normálně monitory, že jo, od těch kamer, a dívám se vždycky nahoru a pak si uvědomím, že tady vlastně nic není, takže jenom špígl se dá používat. No a když takhle je to do kopce trošku mírně, tak se takhle plynule dobrzdit dá, protože se vlastně zabrzdí o ten svah, že? A pak už jenom zabrzdím, až když stojím, ale je potřeba vychytat ten moment, abych nezačal couvat. Thank you.
No, tak už jsem myslel, že to projedu na znamení, ale tady paní evidentně asi chce nastupovat. Není za co. Příští zastávka, Nové Sady. Tak, na semaforu právě padlo volno, to znamená, že jestli stihnu tady ty čočky, respektive tady ten první semafor, tak určitě nestihnu na té druhé křižovatce ty čočky. Takže výpka je doprava, Tesla doleva, teda blinker doleva, a čočky na volno. Takže ty první jsme stihli, ale ty druhý už asi nestihnu. Přesně jak jsem předpovídal, tady máme taky dvojku s té trojkama. Jsou takový ty váriový té trojky, které mají motory jak vária, takže to šumí. Ale není to vário. Děješ tady jak všude tolik policajtů? Příští zastávka, hlavní nádraží. Main train station. Kolik já dneska potkávám známých tváří, to je super. Tak to mám rád. A můžou klidně padat meteority a budu mít dobrou náladu. Se vteřin do odjezdu, akorát. Malinovského náměstí.
jsem myslel, že půjdeš. No, tím, že tady je 2 minuty jízdní doba z hlavního nádraží, tak jsme tady o 20 vteřin dřív, ale to nevadí. Si chvilku počkáme. Lepší o 20 vteřin dřív, než o minutu později, ne? Příští zastávka Kernerova. Zastávka je na znamení. Zleva gut. Tak pojď, jo. Super, že se nemusel zastavovat. Stejně je to vzácnost mít tu T3 na tomhle kurzu, protože když jsem se díval na BMHD, co tam je obvykle vypravováno o víkendu, tak tam byly nějaký K2, tuším, možná nějaká Anitra nebo Vario, takže jsem doufal v K2, ale T3 jsou taky dobrý. Příští zastávka Kalcovská. Zastávka je na znamení. Tak, no a tím, že nám vyšel krásně ten semafor na tom kolišti, tak tady teďka
Máme půl minuty do času. Takže tohle kolo to vychází docela pěkně. Minulý kolo jsem měl 2 minuty zpoždění, ale to je, já mám pocit, že to je vždycky. Že jako si říkám, zajdu si 2 kola a pak udělám video. A ty 2 kola mám furt zpoždění, protože mi to nevychází. A pak začnu natáčet a všechno je to krásně růžový. Příští zastávka, vojenská nemocnice. Zastávka je na znamení. Tak, vidíme, jestli stihne ten semafor. Nestihneme. Tak, další kolega z kurzu ze Slovenska. A my můžeme jet. Ty holky, co šly po pravé straně, tak najednou dobíhají. Příští zastávka Kuldova. Zastávka je na znamení. Ta Kuldova, tady to hodně často klouže, takže jsem si radši zapískoval. Ono zrovna ještě schnou teďka ty koleje, takže je větší riziko, že by to šlo do smyku. Příští zastávka, stará osada, konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. Tak a na starou osadu máme volno, na odpočení doleva, takže to je parádička. A to už jsem si všiml minulý kolo, že je zajímavý, že já mám volno, ale šalina od osady má svůj
A minule jsem právě měl taky takhle, že jsem měl od osady a měl jsem stůj a najednou se od města přiřítila šalina a projela tou křižovatkou, ne? Tak jsem si říkal, ty vole, tak ten měl teda hodně na stůj. A ono ne, ono to pustí šalinu prostě jenom z jedné strany, to je zajímavý. To je prostě zajímavý, no. Ty technologie. Jsme jír. Přesně na čas. Vteřinu. Vteřina zpoždění. Takže stará osada, příjezd 16.32 a odjezd 16.45. Já musím jít ještě do Bčka se podívat, že tam nikdo nezůstal. Takže doufám, že se vám video líbilo a mějte se hezky. Vzduch!